To drží, ne? Ne, Peťo, nestahuj to teď. Pojď do většího prostoru. Přeber to už, přeber, má to sklapa. Jedno letě tam, bacha, bacha. Sám. Hej, odboč to. To je furt. Zkuzo ještě, nevadí, tak ještě pojď. Vápno volný! Podle mě toho zlobní, vole. Je. Podle, Víťo, můžeš tady, hele. Radio, nemáme hráče, pojď, nemůžeme sami stát. Rado! Vyhraj rukou, vole! Tanto, tady ho tady to nemůžeš vidět! Vole, Davide, taky tě... Jo, Jiro! Dejte to tam!
Stíno. Druhá, sletí hlavu. Druhá, druhá. Pojď míči, pojď míči. Ale říkáš, vole, že to ruka není, vole, byla to penalta, podle mě, ty říkáš, že tohle nepískáš. Je to na něm, já nejsem hlavní. A teď to třeba pízne, vole, píská, já mu tam vles nemám, Pepo. To tak víš. Yes! Yes, tam! Dva uši, nám to trvá, vole! Davide, máčky se tam! Počkej ze zadu, tak, počkej tam. To tam Čechy, no. Zajisti to! Zajisti to! Zajisti to!
Pojď tam! Tam! Příče! Volma nemí tě můžeš. Hoj tam! Pojď ještě, Davide, pojď s ním. Kobo vešel tady sama, ne? Jdeme, jdi sám ještě. Nenech si ho k sobě přijít.
Jasně, no tak. Dva. Co mi si tam, Mirko? Samozřejmě. Pomalu, Jirko, pomalu, pomalu. Vystup, vystup. S ním, tak, tak, pojď s ním. Nebadí, nebadí, Peťo. Koukej na pohyb, no. Sam! Boží, jak koukáte! Sam! A pojďte, pojďte! Cetino, pojďte, Oši, pojďte, nemůžem tam zůstat. Matý, pojďte, pojď, sukni! Pojď zpátky, pojď! Je faulé! Faulé! To! Oj! Nech ho bejt, Jirko, ty hrále kostým. Dobrý, nejde, tak Jirko, bacha, jo, bacha na míč dlouhý, jo, bacha na to, bacha na to. Výborně jste jistý. Check it out, check it out.
Hele, couvni tam, ty tady přeci nebude, tady nemáš nikoho, vole. Co? Oba, ty blbče! Nevím, ale nemůže tam letesný stavu být tak daleko za ním, ale... A tu první! Hoši! Kurva! Hokej! Jo! Nevadí! Peťa, pojď! Karle, chytej to! Tak! Bacha na pohyb tam! Hoši! Říkám vám to! Kurva, nám to propadne pěti lidem! Ještě hrem! Pojďte hrem! Čekino! Čekino, co u mě? Co u mě? Vyser se na něj! Nevadí! Pišti, vole!